A koncerty začaly. A pro kam to ne? Hele, Amo, Téčko, Kéčko, dokonce si máme kaporastra takovýhle. To jsem se nechal patentovat, teď to budou vyrábět Číňani. Kde se vaše uši nachází, naši díleři k vám donosí. My začínáme všechny koncerty tohohle týhletý sezóny, jsme začínali s písničkou našim klientům a ta ty lidi dost bych řekl vždycky zarazila na začátek, protože je taková složitá, nicméně cítíme v tom nějakou strategii. A šlo by si Aruse, umíje vlátorů, drně mi pro podporu. Co na to manažerka Gábina? My jsme začali na festiácích hrát písničky postupně. Vlastně Padák byl i na jaře, to jsme se tak jako, nebo kluci tak jako vyzkoušeli, že to funguje a postupem času jsme o festiácích předávali písničky tak, že v dnešní podobě se ta deska hraje vlastně na tu poloviční většinu, na 8 kousků. Písničky výborný. Vůbec jako bych jim nic nevytknul. Jasný hvězdy z hůry padaj, slunce nám do verešů skládaj, plní se na našem to děs inspirativní den pro vás. Honzo, co se ti to stalo? Učil jsem se hrát gastrosexuála na elektrický pily. Zjistil jsem, že jakmile tam zahraješ první amol, tak už ti zbydou jenom tři prsty. Dneska jdu hrát poprvý s tím prstem, to znamená, že jsem se musel kompletně přeučit náš repertoár na tři prsty, což není jednoduchý, protože všechno začíná od ukazováčku, že jo? Takže takhle vypadá teď moje kytarová technika. Zdeňku, jak ty hodnotíš nový písničky po sezóně? Jsou báječní, jsou nový, takže se moc hezky hrajou. Hraje se mi špatně gastrosexuál akorát, což je Honzova písnička. A já tam mám na začátku takovou kytaru, kterou moc nedávám. Ale je to jenom proto, že necvičím. A necvičím proto, že už necvičím hodně let, protože prostě mě cvičení přestalo bavit. Mě baví v podstatě jenom ty písničky vymýšlet na tu kytaru a ta kytara je takový sluha jenom takový. Prostředník. A zasekly se dveře od dodávky a nejde nic vyndat. Může za to snad řidič Irena? Tak jaký je to jezdit s vohnoutama? Strašný. Všude bordel, hlavně v autě. A většina byly to naprděno. Je to fakt peklo. Krásný. Konečně něco. Jak to? Jediný, co mě drží při životě. No povedla se deska. Krásný. Víc takových desek. A tak pravil náš dvorní zvukař Kulich, zatímco duo Egon tančí a tančí. A co na to Honzův uzdravující se prst? Prst je ve stádiu hojení teďkon. Teď vlastně první den chodím úplně bez toho, bez bandáže. Vše hrozně smutný, písničky. A jak berou nový písničky lidi na koncertech? Já myslím, že jo, že je berou. Že jsou rádi, že jsme přinesli po letech něco nového, že ty věci jsou trošku odlišné od těch předtím. Ty nové písničky slyšelo fakt tisíce lidí, protože letos byla dobrá festivalová sezóna. Krize ne krize. Do re mi fa sol la si do do si la sol fa mi re do. Do re mi fa sol la si do do si la sol fa. A tohle už je hala Folimanka, kde slavíme 15 let existence. No, to zní. Jakub Kohák je naším pátým členem a je z nás nejlepší. Teď pochopíte proč. To prvních našich 15 let v životě. Tady tu premiéru už si nikdy nezopakuje. Ne?
přípravy koncertu. Jak to jde, Matěj? A jde to perfektně. V podstatě všechno klape. Všechno klaplo. A chtělo by to kulomet. A povolení na odstřel techniku. To by bylo v pořádku. Nastral jsem se dneska asi 100krát, jako fakt volalo zvukovce. Já mám v kapele na starosti správu sociálních sítí, což jsou všechny ty Facebooky, Twittery, YouTube a tak dále. A na koncertech je mojí činností prodej kapelního merchandisingu, merče nebo merčíku. Říkejte tomu, jak chcete, ale hlavně si něco kupte. A tak čekám potaj, to až mi prodej, malý balení, vody v prášku. Trápím se ale tím, čím ji naředí, smůla se lepí na podrážku. A tak mi stále napadá, jaká je to záhada, co mě na tom všem. A jak je to s těma bohémama, Gábino? A ačkoliv Bohemová vlastně byla písnička, která vznikla až v průběhu natáčení, tak je to teďka největší hit. Vykončíme. Nebo nedáme se ještě kousek? Pojďte, spoříme tu! Tak jsme se tu všichni sešli, co myslíš o slovo? Na to se říct, co je ti hotovo? Dámy a pánové, od prvotního nápadu po tento moment uteklo spousty vody. Vymýšleli jsme, nahrávali, realizovali a nakonec vám to naservírovali. Ještě jednou nic moc, užijte si dnešní noc a zpívejte si tuhle písničku zítra po ránu. Pokud si vzpomenete na text, tak čau Praho! Čau Bambino! Dík moc za všechno. A užívejte života. A oslavte si své narozeniny taky tak hezky. Na zdáre! Čau Bambino! No nic prostě, mamá. Přicházím na scénu a buď potkáš Oriona, který to myslí v rapu vážně, no nebo potkáš Vohnouty, který vymysleli vlastní muziku, jenom proto, že byli svý a poslouchali svoje srdce. Víš, něco takového jako, že máš rock, máš pop, máš hip-hop, jakože tady můžu dělat hop a trop, jakože jsem Tom a můžu tady rýmovat. Tohle z toho lidi jedou. No ale pak prostě máš jakoby srdce, to mám já. A pak máš Vohnouty, jo. Novej styl v české muzice prostě.